Capoeira je brazilské bojové umění, je to hra, tanec, život. Capoeira é uma arte que engloba várias artes. Capoeira je umění, které zahrnuje spoustu jiných dalších umění. Existe a parte da música, da luta, da dança, da brincadeira. Podemos dizer que é uma arte maior. Je tam tanec, muzika, boj, hra. É uma arte maior. Je to větší umění. Abych to stopnul. No úplně super, perfektní. Capoeira jako taková se nedá porovnat s jinými bojovými uměními. Musíme rozlišovat bojový sport, bojové umění a bojový systém. Bojový systém klade spíše důraz na co nejrychleji a nejefektivněji zlikvidovat protivníka. Bojové umění je spíše uměním estetickým, kde se ty bojová umění zaměřují na celý rozsah té osobnosti, na rozvoj té osobnosti, a bojový sport jsou spíše sporty, které jsou limitované danými pravidly na soutěžích. Asociace Capoeiry České republiky sdružuje 8 měst z celé republiky, stará se především o chod klubu, o management, o trenéry, o vzdělávání trenérů a nabízí studentům světovou špičku v capoeiře, pořádá workshopy mezinárodní, celorepublikové. Dneska je to velká ceremonie, velký svátek pro všechny capoeiristy tady v České republice, kteří celý rok na sobě makali, dřeli, měli speciální tréninkové jednotky s brazilskými instruktory, profesory, mistrem, a dneska je jejich tížený den, jejich ceremonie, kdy budou páskováni brazilským mistrem, který přiletěl předevčírem. Dneska ho tu hostíme i spolu s brazilským instruktorem. Páskování je to taková ceremonie nebo uvedení, jmenování studenta do světa capoeiry. Někteří dostanou první pásek, to znamená bachizádu, a další, kteří budou měnit ten pásek, předpokládá se, že na lepší, na vyšší, tak to bude troco de corda. Získal jsem od brazilského mistra zelenou kordu. Je to stupeň, který opravňuje dávat auly capoeiry, tudíž tréninky capoeiry po celém světě. Je to velice vážený pásek, je to práce 10 i více let v capoeiře.
a jsem teďka ještě dojat, ještě plný emocí, takže nedokážu to všechno popsat, co to znamená. Určitě se to rozvrhne, ale nekončí to páskem, pracuje se dál, jede se dál, takže budeme makat na tom, aby tady v České republice byla světová capoeira. Přijete příští rok? No přijdu určitě. Dneska se mi to líbilo moc. No bylo to překrásné, úplně bezva. Hlavně ti prstci malí byli fajní.